Tak jo, co bude ten plán? Tak možná, jestli jsou otázky, můžeme mít nějaké otázky. Potom, jestli možná večer bychom mohli něco udělat ohledně promítání z té gurukuly. Já nám ještě nepodařilo. Tak dobře, tak není problém. Tečku. Zítra jdu do Brna, takže to můžu přivést zítra. Jo, jo, pohodě. Zítra večer. Můžeme dělat. Dobře. Tak nějaké otázky? No, to jsme probírali. Jo. Já jsem se chtěl zeptat, jak vlastně rozvinout toleranci, protože si myslím, že to je jako hlavní pilíř, že tomu ve stádu, o kterým se teďka náš mluvím nacházet. Ne všechno třeba na 100% doprava, ale musím na tím způsobem tolerovat určité věci, tak je, jestli to můžu. No, to je velice důležité. Když máme no, ten verš, Trinara Pisanichna, Tara Pisanichna, Amanina Manadena, Kirtaniya Sadahari. Tak všechny tyhle ty čtyři kvality musíme vyvinout, abychom vlastně mohli no, čistě zpívat. A tolerance je jedna z nich. No, taky tam máme pokoru. Být pokorný, být tolerantní, no, neočekávat pro sebe a dávat respekt ostatním. No, to jsou. Teď, když se na to podíváme, na ty kvality, tak je jako, samo o sobě je těžké vytvořit pokoru. Že ono někdy můžu no, být jako velice pokorný, ale uvnitř no, vlastně to nemusí být přesně tak, jak to je navenek. Tak pokora je důležitá, ale tak není to jednoduché. Tolerance to samé. Můžu jako prostě no, po nějakou dobu tolerovat, ale když to není opravdové, tak se to bude nějak kupit nebo hromadit takhle. A pak, když najednou prostě vybuchne, tak to je nebezpečné. A taky dávat respekt ostatním taky může být velice vnější takhle. Ale uvnitř prostě to je hlupák. No to, není potřeba jako žádný respekt. Ale navenek. A teď speciálně to vidíme třeba v té no, naší jako společnosti takhle. No, všeobecně. Když do obchodu a ty prodavačky prostě se na to usmívají a no, ti jako respektují, protože náš zákazník, náš pán. No, ale co si o to vymyslí asi? No, hlavně když třeba když nějakého toho obchodňáku a tam no, ten pan za tou pokladnou nebo ta paní za tou pokladnou tam sedí už 6 hodin. Oni ani nemůžou jít na záchod tam. No, to je strašné. Oni, no, tak jaj, no, usmívají se. Ale to je všechno falešné. No, tak podíváme se na to a zjistíme, že vlastně tyhle ty tři kvality, to je takové to je vztah mezi náma a někým jiným, ostatním. Kdežto ta, neočekávat nic sám pro sebe, takhle, nebo neočekávat víc, než dostanu sám pro sebe, tak to je speciálně jako vlastně, no, pro mě. Takže tahle ta kvalita, no, amanina, se dá vyvinout jednodušeji. Je dobré začít s tím. A když se nám podaří vyvinout právě to neočekávání víc, než dostanu. A být spokojen s tím, co dostanu. Tak všechny ty ostatní kvality se vyvinou. Protože potom,
Když už teda jako to očekávání není nadmíru, tak když potom s náma někdo jedná, a třeba nemusí jednat velice pěkně s náma. No ale my můžeme jako to, no, pochopit. No tak jo, nějakým způsobem prostě to je, no, já jsem to způsobil třeba, nebo to je moje reakce, anebo prostě ten člověk může být třeba, no, upset. Naštvaný. Nějak naštvaný na něco. Tak nemůžu to okamžitě brát, no, ty jeho reakci. No tak on třeba bude něco jako, no, říkat trochu hlasitěji, ale tak můžu to nějak tolerovat. Nemusím okamžitě, no, přijít do nějaké té conclusion? Závěr. Tak jako závěr, že no, on tady, no co to, on ten na mě hraje, no co to dělá. A nemusím okamžitě opětovat jeho emoce mojima emocema. Když chceme, aby se nějaký konflikt nebo prostě něco vyřešilo, tak no, samozřejmě, no většinou, no někdo, ten první je ten, no, vyvolá ty emoce. A tím, že my vyvoláme víc emocí, tak to jenom prostě bude stupňovat ten konflikt. A to nevyřeší nic. Když naopak, no, přijde jako s nějakým emocema a úplně jako prostě nějak bez emocí, no, to vyřešíš. No, prosím, tak, no, co se stalo, řekni to, no, dobře, možná, že to byla moje chyba, podíváme se na to, počkej, uklidnit, ty emoce se vybijou a, no, konflikt může být úplně vyřešen. No, tak musíme být schopni to rozpoznat. A to je právě, no, když, no, Krodha, ten anger, ten hněv takhle přijde, to jsou ty emoce. A když ty emoce tam jsou, tak naše inteligence se zablokuje. A speciálně u mužů. No. Potom je to jenom ta mysl. A ta mysl říká, já ho nemám rád. No. A už jednáme prostě jako fakt emocionálně. No. Někdy fyzicky. No. A už to dělá jenom horší a horší. Tak ale když to dokážem, no, rozpoznat, tak potom dokážem, no, pokorně nějak s tím jednat, s tím člověkem. Dokážem víc tolerovat. Ta tolerance tam je. A není to jako hraná tolerance, ale je to prostě opravdová. A můžeme mít respekt pro toho člověka. Možná, že mě nějaký zkratně nebo něco, ale co. Každý má nějakou, no, nějaký špatný den. No, ale to nezáleží, to neznamená, že ho musíme disrespect, nerespekt, nebo, no. Že k němu vláme neúctu. No. Naopak, ten člověk možná potřebuje pomoc. Tak raději se ho zeptat, no, vidím, že jsi nějaký rozrušený. No, prostě může nějak pomoct. No. Ale musí být to opravdové, nesmí to být jako ten český sarkazmus. No. To pak asi by se ještě víc naštval. No. Takže když se nám podaří kontrolovat tu jednu, Amanina, tak ty ostatní se vyvinou automaticky. A no. To je potřeba. Jo? Hare Krishna. Jo. A co bychom neměli tolerovat? Co bychom měli tolerovat? Neměli tolerovat. Nikdy bychom neměli tolerovat, když někdo blasfem? No. Uráží oddané. Takže to je. I když třeba někdo mluví špatně o daných. No. Tak to bychom nikdy neměli tolerovat. Buď teda, no, víme, no, jaké argumenty použít, tak abychom
defeat. Porazili nebo obhájili. Obhájili prostě třeba no, toho člověka, který někdo o něm špatně mluví. A nebo aspoň teda jako prostě odejít, fakt, neposlouchat. Nedávat se do té pražalpy. Tak, no, to bychom neměli tolerovat. Neměli bychom tolerovat, no, když někdo dělá přestupky proti božstvu. Takže, no, když tam jsou prostě přestupky, tak to by mělo být no, způsobem jako vzdělání. Nějak, ho nějak poučit, něco říct. Ale zase na základě toho, že já chci, aby on se zlepšil. Nemu ukázat, že já jsem lepší než on. To je ta no, lidská vlastnost, ta podmíněná lidská vlastnost, že my by default, od základu, jako, nebo všeobecně, takhle, že všeobecně, no, lidi hledají špatné vlastnosti na ostatní. Proč? Tam byl nějaký chlápek a on se rozhodl, že bude vydávat noviny, které budou přinášet jenom dobré zprávy. No. Zkrachoval. Nikdo to nekupoval. No. Lidi to nechcou vědět, co... No. Protože když čteme dobré zprávy, no, vidíme prostě, všichni se mají dobře, tak já jsem ten nejhorší. Ho ubijí. Ale když vidím prostě, jako, no, ten se dostal do vězení a ten zemřel tam a on je takový darebák, a tak potom mě to dělá tak šťastným, že jako to, že aspoň někdo je teda jako horší než já. No. To je právě jako, to je ta tragédie, ta podmíněnost. Tak to je jako ta přirozenost té podmíněnosti. Ale my bychom to neměli dělat. My bychom, když vidíme, že někdo třeba dělá něco špatně, nebo je tam něco špatného, tak z náklonosti. Měli bychom, no, nedělej to. To nebude dobré. To se, no, to dopadne špatně. A možná, že ho můžeme zachránit, no, nebo nemusím, ale i když se nám nepodaří třeba noho zachránit před nějakým tím, no, nějakým úrazem nebo něco, ale aspoň pak si uvědomí. No, on mě varoval. On to myslel dobře. Ale musí to fakt být tím, že to myslíme dobře, že chceme pro něho. Ne mu ukázat, no, ty jsi hlupák, ty nevíš, no, já jsem lepší než ty. No, tak když tohle to dokážem, tak to vytvoří vztahy. To je, no, ideální metoda, musím říct. Pak ty láskyplné vztahy, láskyplné výměny, no, se můžu praktikovat. Tak, jo. Jak se můžeme právě zbavit ty mentality, já jsem lepší než ty, když já prostě můžu právě ti tady, jakože se to tak nedělá, ale tam mentality je, že ty to děláš na prvé prospěch toho osoby, ale za to bylo vyskazovat, jak jsem lepší, jak se tomu to zbavit. Ve společnosti odany. No je to prostě to praktikovat. A to je právě zase, no, pokora. No, a tolerance. Někdy třeba víš, no, možná, že jako z nějakého oboru prostě víš mnohem líp než kdokoliv jiný. Ale když tam prostě přijdeš, a vy jste všichni hlupáci, já vím, já to jenom vím, jako, a tu budeš dělat tak, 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 a no. Oni tě možná poslechnou jedno, ale potom prostě jako to, no, já ho nechci poslouchat. No. On je třeba i chytrý, no ví, ale prostě neví, jak jedna s lidma. No a tu už potom prostě jako ty lidi ho odsoudí. Raději prostě přijít a pozorovat, jo, co se děje.
A když je příležitost, tak prostě nějak, no, naznačit. Možná by se to mohlo dělat trochu jiným způsobem. No. Možná ne. No, co si myslíš? Když tam někdo už prostě fakt něco dělá, tak raději ho no, nějak vést takhle, aby on na to sám přišel. A ideální je, to je taky jako zkušenost z Gurukuly. Když chceš někomu no, nějak, aby přijmul nějaký způsob, který ty víš, že je dobrý, tak nejlepší je to dělat, tak abys ho prostě vedl k tomu, že on na to přijde. A ty se pak musíš držet toho no, falešného ega. Vidíš, já jsem to říkal. Takže ono to přijde a ty pak, oh, je to dobrý, to je dobrý nápad. Ne, to byl můj nápad, ale to je tvůj nápad. Ten člověk, když on potom jako tím, že ty ho vedeš k tomu, aby ono to přišel a ono to přijde a pak tím, že je to jeho nápad, on se k němu připoutá a pak to bude chtít udělat. Víc, než prostě někdo mi řekl, no a to nebude pracovat a už jako se rozhodne. Ale tímhletím, no to byl můj nápad, tak já to teďka musím jako zkusit, musím proof. Dokázat. Musím to dokázat, že to funguje. A bude tam být zanícen do toho. Tak to je no, jedna z metod. Ale hlavně prostě jako, no, neukazovat jako nadřazenost. I když tam může být prostě ta kvalita, ta schopnost, že víš líp než někdo ostatní, ale prostě s pokorou. Tak, aby tam byla no, pranipata, takže když se jako pariprašna se budou ptát, tak prostě odpovíš. No a zase samozřejmě, když prostě něco vidí, že je něco nebezpečného, musíš jednat okamžitě, tak potom prostě nebudeš, no, tak až se zeptá, tak potom pomůžu. No. Někdy musíš jednat no, fakt rychle, někdy hrubě, to zase musíš rozpoznat na no, té situaci. Jo. Ale já prosím, mohl byste nám něco říct, jak rozpoznat a respektovat svobodnou vůli nejvyššího pána? No. Tak rozpoznat, to je jednoduché. No. Co se jako děje, většinou to, co my nechceme, to je jeho vůle. To, co my nevíme, proč se to děje, to je jeho vůle. Teďka, no to tolerovat, no to někdy je horší. V jednoduchých jako nějakých těch situacích, no, to jde. A když je to prostě jako něco silného, jako no, osobního, no tak je to těžší. V té době si můžeme třeba myslet na pandu ovce. No. Jejich pánová vůle byla, že oni prostě budou no, trpět. A proč? On chtěl, aby ti králové, kteří tam byli, kteří oni byli hříšní, tak aby ta situace se vyhrotila do takové míry, že bude bitva na Kurukšetře a oni tam všichni zahynou. Očistit. Paritrana a Saruna, vynášáče Duškritam. To je pánova vůle. A hlavně my si musíme no,
uvědomit, no, nebo nesmíme doufat, že protože my máme nějaký mozek, my máme nějaké vědomí a my můžeme myslet, takže naše vědomí je na úrovni Pánova vědomí, naše mysl je taky na jeho úrovni, takže my musíme vědět, co on chce. Taky ta dnešní společnost, jak to funguje, že všichni musí vědět všechno. Proč? Jaký smysl to má? No. Right to information, jak to? Právo na informaci. Právo na informaci. Proč? Co s tím bude dělat? Vyvolá nějaké demonstrace nebo to? No a komu to pomůže? Ta demokracie, no, je velice jako hloupý systém. Takže co je demokracie? No, demokracie je, co chce víc lidí. Tak to bude platit. Kde je ta čára, která je vlastně určí, co je špatné, co je dobré? Jenom prostě to, co lidi chcou. Tam byl případ někde v Německu. Tam jeden chlápek, on chtěl sníst druhého člověka. A tam oni měli nějaký prostě, no, nějaké své jako seznamky nebo co. A tam prostě jsou taky lidi, kteří chtou být snězení. Tak on, ten člověk, se mu nabídnul, no, snědl. A teď se to dostane přes soud. Tak je to zločin, nebo to není zločin? Všechno to bylo prostě dobrovolně. Dneska to je zločin, zítra už to asi zločin nebude. Když na to lidi budou chtít jít, tak proč ne? Kali Yuga taky říká prostě, to se bude dít. Na konci, Bhagavan říká, jo? Na konci Kali Yugi. No a teď, jak daleko půjdeme? Někde v Holandsku, ve vládě, tam mají jednu stranu politickou, taky politickou. A jak se nazývají? Pedofilové. Co to znamená? No, oni se dostali do toho parlamentu. Lidi je volí. Proč? Si můžu namyslet. Lidi chcou změnu, tak budou prostě to. A pak, jo, oni je zvolí, no, udělají nějakou změnu. A, no, odnesou to děti. Bude legální. To je strašné, co se jako děje, co vlastně ta demokracie takhle způsobuje, protože tam nejsou nějaké ty mantinely. No, tak my bychom měli velice důkladně zvážit, co děláme a proč to děláme. A proč něco neděláme. Ty regulativní principy tam jsou. Tak všechno, co je povoleno, se může dělat. Co není povoleno, nesmí se dělat. Ne, že prostě, no a teď jako hodně lidí chce, aby se to třeba jako nějaký ten princip prostě porušoval, tak to uděláme, to prostě jako to. Nemůžeš kompromisovat. Ostatní můžou, ale my nemůžeme. To je právě jako to, že se dostaneme do toho nějakého vlastně víru, může říct, a pak nás to snese, odnese, stáhne. Tak, no, to je velice důležité, že vlastně máme nějaké principy a ty principy následujeme. Ale zase ne, že budeme jako fanaticky následovat všechno a nevidět proč. My musíme vědět, proč následujeme. Jak nám to pomůže. V čem je to lepší následovat, no, čtyři regulativní principy. V čem nám to pomůže. A ne je prostě jako, že no, já tady dělám a jsem zfrustrovaný, že to nemůžu porušit. No, ne takhle.
znalost, poznání, vzdělání je důležité. Neustále diskutovat. Poznatky. No, co se děje? Proč se děje takhle? Já mám tyhle těžkosti. Zase guhmy, jaké ty pryčaty. Mám těžkosti. No, potřebuji pomoc. A no, ideálně předtím, než se něco špatného stane. To znamená, že někdo taky bude naslouchat. A bude ochoten no, pomoct. Velice důležité. Jsou zase ty lásky plné výměny. Jo? Co byla ta otázka vlastně? Jo, rozpoznat to. No, takže, když něco se nám děje špatně, něco vidíme takhle, tak nějakým způsobem, no, je to pro nás dobré. Mája nám nikdy nedá překážku větší, než my můžeme překonat. Ale chceme ji překonat nebo ne? To zase záleží na nás. Když se podíváme třeba na život no, Maharaje Harishchandra. Nikdo zná příběh Maharaje Harishchandra? No. To bylo taky velice tvrdé. On se dostal do nesnází. On slíbil, co on to slíbil Durvasamunimu? On něco slíbil Durvasamunimu a no, nemohl nějak dodržet ten slib, nebylo to, jo. No a pak prostě celý takový kolotoč se rozjel. On, aby mohl se nějak vyplatit z toho, co se mu vlastně dělo. On musel prodat svou ženu s jeho synem. On sám se musel no, dát do otroctví. A on byl otrokem někde na hřbitově, zakopával mrtvoly a jednou prostě tam přišla ta jeho žena s tím synem mrtvým, že ho uštrnul had a on musel od ní žádat určitý poplatek na to, aby ho mohl zakopat. Teď no, to byla jako fakt tragédie, ta žena nic neměla. A tak on ho nemohl zakopat. A no, ale on byl, jako Maharaj Yudhishthira, on byl prostě velice righteous, spravedlivý, ctnostný. A on prostě jako nemohl nikdy podvádět. On musel všechno dělat přesně tak, jak dharma to říká. No a nakonec vlastně, co se stalo, že to všechno bylo na něho hráno. Oni polobozy chtěli ukázat jeho dobré kvality. Takže on nikdy neklesnul. On dělal všechno přesně podle dharmy. No a tak potom, no, ten syn, no, oživl. No, všichni se ukázali, všechno to velice dobře dopadlo. No, ale to je právě ta tolerance. To je, že ten, on viděl, to se děje, já fakt nemůžu s tím nic dělat, já musím následovat no, ty principy dharmy, já nemůžu prostě dělat nic jiného. No a no, na základě toho vlastně no, všichni viděli jeho no, perfektní kvality. No. Pro nás, no, někdy můžeme něco tolerovat, něco je horší, ale musíme vědět,
že fakt Maja nedá větší překážku, než můžeme překonat. To znamená, že když do toho dáme tu endeavor, úsilí. Takové úsilí, nakonec to stejně překonáme. Ale musíme mít tu víru, musíme mít to nadšení, musíme... A to je právě to, že když někdy jsme sami, tak ta mysl nás zhazuje dolů. Proto zase společnost odaných. No, mluvit o problémech. Snažit se řešit problémy, jakmile se objeví. Předejít problémům. Následovat zkušenosti. No. Všechny tyhle ty věci pomáhají tomu, abychom my teda byli schopni tolerovat víc a víc. A tím, že my vlastně si vypěstujeme tyhle ty čtyři kvality, že jsme schopni zpívat to svaté jméno čistě, tak my začneme být schopni rozpoznat Paramatmu v našem srdci. A potom rozpoznáme, co vlastně Krishna přímo chce jako Chaitya Guru, jako ta Paramatma, a co je výplodem naší bujné fantazie, myslu, inteligence, ta materiální. A pak je to jednodušší. Jo? Hare Krishna. Další otázky. Zpíváme nepozorným způsobem svatý jméno, tak z toho můžou vzniknout nějaké anarchy. Mohl bys to trochu... No, prosím, trochu přibližit. Jo. Ono, ta pramáda, že jako prostě to nepozorné zpívání, je jako sama o sobě anarta. Ta touha, nebo ne touha, ale jako nepozornost, nebo ne nepozornost, to je not caring. Nezájem. Nezájem. Takový ten nezájem, že jako mě to nezajímá, jo? Jestli zpívám pozorně nebo nepozorně, to... Tam právě ta pramada, tam jsou... Jedna je zlenosti, jsem líný, jedna je chci vážně, že prostě chci něco udělat velice, velice rychle a vůbec nezáleží na tom, jak. A jedna, ta část je, že je rozrušen. Dělám jednu věc, ale dělám hodně věcí najednou. Tak to je všechno ta nepozornost. A když jsme nepozorní, tak potom právě to svaté jméno nebude mít ten plný efekt. A problém nastane v tom, že to bude jako habit, že se do toho takový návyk. No a to pak vytváří právě ty tahle ta anarta speciálně jako vytváří to srdce velice, co říká, tvrdé, hard. Že nám to nezáleží. A na čem nám potom záleží, když nám nezáleží na to svaté jméno, nám nezáleží na oddaných, nám nezáleží jako na ničem. Nepozorní při zpívání, to je nepozorní při vztazích, nepozorní při ničem jiném. No, to bude ten důvod, nebo taky proč ty ostatní náparáda budou vznikat. Nepozorní při čtení, nepozorní při studování. Co to dělám, jak chci. A to je vlastně ten důsledek.
tak musíme být velice opatrní, no, abychom byli pozorní. Že když jsme pozorní při tom zpívání se toho jména, tak potom to zvýší, povýší naše vědomí. A pak si začneme uvědomovat věci, které jsme předtím vůbec neviděli. Tak všechno ty vztahy se zlepší. Náš, no, sambanda, naše vztahy, vztahy s pánem, vztahy s jeho energiema, vztahy s oddanýma, no, pochopení, naši no, našich vztahů a pochopení prostě naší jako nás samých. Všechno se prohloubí. No. Jo. Kultivace kvality dobrá, pracovat na naší komunitě, když je to chaotické a rasistické. Jak to vplývá potom na naše tužby? Pěstovat tu kvalitu dobra. Ona, takhle, kvalita dobra je vlastně ta nejbližší kvalita k tomu, abychom teda se dostali na tu nejvyšší úroveň toho vědomí. Vášeň je... Dělám něco, no musím něco dělat jako fyzicky, nebo musím prostě dělat něco jako s tou vášní, takhle. A nikdy ani se nedokážu zastavit a jako meditovat. Je to, takže je to velice vášnivé. No. Vášeň se dá někdy zaměstnat v oddalené službě. Jako je třeba něco udělat velice rychle. Ale když je tam jenom vášeň, tak potom my ztrácíme kontrolu nad tím, co se děje a většinou to prostě nekončí dobře. Rupa Goswami, on nám říká, že nejlepší je, když jakákoliv činnost se udělá rychle a pěkně. Nebo dobře. To je kvalita dobra. V té kvalitě dobře, dobra, my si dokážeme rozpoznat, naplánovat, udělat věci tak, jak mají být a jednat rychle tím smyslem, že děláme to, no, jaký je ten nejlepší způsob, nejlepší posloupnost, dosáhneme nejlepšího výsledku. Tam nemusí být vášeň. Vášeň je potom, že nemám jako moc třeba tu představu. A teď musím dělat něco rychle. A teď, až to udělám, zjistím, že jsem třeba no, něco zapomněl. Jako třeba udělám omítky no, na stěnu a pak zjistím, že no, chci vlastně dělat třeba elektriku. Tak to zase rozsekám. No. A velice rychle, jako všechno. No. A ztrácím čas. Takže ono, naplánovat a pak věci jdou rychle. Tak to je právě ta kvalita dobra. Rychle a dobře. Když je to, když to dělám no, rychle, ale ne tak dobře, no tak je to ta kvalita vášně. A potom když něco se udělá jako, no, pomalu a špatně, tak to je jako nevědomost, jasné. A teď tam je ta čtvrtá možnost. Něco udělám pěkně, ale pomalu. Tak tam ta kvalita dobra tam je, ale smíchána s nevědomostí. Tak zase, no, Šastra definuje služebník, no, sloužit. No, tam jsou čtyři úrovně. Jeden, no,
ta nejvyšší, no, first class, je, že ten služebník udělá to, co má, bez toho, aniž by se o něho zeptal. To vyžaduje, že on si jako vědomí, co se děje, a když třeba slouží někomu, tak on prostě ví, co je potřeba, tam jsou třeba nějaké náznaky, a podle toho okamžitě jedna. Příklad, třeba jako Harrisovi pravdu taky říkal, když Šila Prabhupád, on třeba seděl někde, a teď třeba pojel jako nahoru, tam jak byl ten větrák, tak on věděl. Když byl vypnutý, znamenalo zapnout. A když byl zapnutý, znamenalo vypnout. Nemusel nic vydřít. Ale když člověk není vědomý, tak to nepozná. Tak dobře. Druhý. Second class. Druhá třída. Jo? Tak druhá třída je, když je on je, jemu se řekne, co má dělat, tak okamžitě to udělá. Bez prodlevy, perfektně. To je, druhá třída. Třetí třída je, že on to udělá, ale tak, jak se mu to hodí. Udělá to, ale prostě teď nemám čas, udělám něco později, takhle. Čtvrtá třída, neudělá. A my bychom právě měli se snažit, aspoň být druhé třídy, služebník. To je z té platformy. No. Z téhleté platformy se můžeme velice rychle dostat na tu nejvyšší třídu. Tím, že si budeme víc vědomi a dokážeme to rozpoznat. Tak čo bychom vlastně si měli dbát. Měli bychom velice pozorně se dívat, co se děje s náma, co je potřeba. A když my jsme si vědomí, sebe sami, jsme si vědomí naší činnosti, tak potom to můžeme rozvíjet. A jak to kultivovat? Jak to kultivovat? No. Tak teď, tím, že se budeme vlastně snažit sám od sebe pracovat na tom vědomí. Takže první, bychom měli začít u sebe sami, a to bude Váčo Vejgam, Manasa Krodha Vejgam, Jiva Vejgam, Udaropašta Vejgam. To je to, ta hruba, kontrolovat to, co mluvíme. Kontrolovat naše mysl, náš hněv, zase být tolerantní. Potom kontrolovat jazyk, co jíme, žaludek, nepřejídat se, nejíst prostě, velice rajasik, tamasik. A pak, genitals. Tak tím my se dostáváme my se odpoutáváme od té kvality nevědomosti. A i té vášně. Pak, že následujeme věci, které by nás mohly zpátky stáhnout, tak tam jsou nějaké věci, kterých se vyvarováváme. A hlavně je to prajalpa. A společnost neoddaných. A pak tam jsou, Atyahara, Niyamagraha. Ale podstatné fakt začít, nemluvit pražalpu.
protože to nás zase stahuje velice rychle. A no, vyvarovat se společnosti oddaný. To nás dostává do té úrovně dobra. A to kultivovat, tak zase to je společnost oddaných. A tím získávat nadšení, utsaha, tak, abychom pokračovali. A to už začínáme transcendovat, tu kvalitu dobra. Takže dostáváme se do kvality no, čistého dobra. A měli bychom, to je ta Varnášrama dharma, na té, ne daivy, ale prostě jako normální Varnášrama dharma, která je na té úrovni té manamaya, tak nás dostane na tu, může dostat na tu, na tu nejvyšší kvalitu té hmotné kvality dobra. Což pro oddanou službu nestačí. Ale no, to je nejlepší způsob, jak se dostat přesto. Jak se dostat na tu kvalitu, jak se dostat na tu úroveň to daivy Varnášrama. Tím, že budeme následovat ty principy, tak my budeme udržovat tu kvalitu a proto, že budeme no, dělat ty činnosti, které jsou no, předepsány té Vaidisarana Bhakti, tak budou jednodušší. Tím, že prostě vstaneme ráno a pak se vykoupeme, tak je lepší, no, je to příznivé na to, abychom přišli na to Mangalarati, abychom byli schopni být vzhůru v průběhu toho Aroti a zpívat a no, potom, že zpívat džapu, no, už jsem vzhůru a teď, no, ta kvalita dobrá, tak můžu soustředit víc na tu džapu, když je to kvalita nevědomosti, tak to může být nepozorné, když je to kvalita no, nevědomosti, tak, nebo ne, kvalita vášně, tak to bude nepozorné, kvalita nevědomosti, tak budu spát. No, a zase nebudete pracovat. Ale tím, že já jsem se prostě jako, no, odhodlal, že to chci dělat, tak můžu kultivovat tu kvalitu dobra. A to potom znamená, že no, jdu spát dřív, protože vím, že musím stát brzo ráno, abych teda mohl no, stát a nebýt unavený, abych mohl pak kontrolovat tu kvalitu té nevědomosti. Takže no, jsou tam ty metody, jak to kultivovat, a nejlepší metoda je prostě následovat ten systém tak, jak nám dal Šíla Prabhupáda. To je systém, který vlastně následují brahmani a je to no, nejlepší systém pro ty praktikující vaishnavy. Že to je nejblíž té transcendentální úrovně a to je, co nás může dostat na tu transcendentální úroveň. Jo? Touhy. Mění se ty touhy podle, no, jeden příklad, no, touhy podle kvalit, no, hmotné přírody. Šíla Prabhupáda, on říkal jedno takové příběh o co je náfy. Říkal, že jeho guru Maharaj, on byl někde v Barmě, teď se to nazývá, myslím, Myanmar. Je to prostě to, vedle Indie, tam na východ. A oni ti lidi tam jsou velice jako tamasi. A on tam teda jako měl pronajatý nějaký apartment v nějaké budově. Oni tam byli. A přišlo také na vaření. Tak oni tam dělali nějaký feast a no, oni smažili puris.
puri, no, smažit na ghee. Pěkně voní, ne? Ti lidi nadávali. Co je to za smrad? Ti sami lidi, oni pijou to náfy. A co je náfy? Oni prostě na ulici, tam je takový nějaký železný zvon. A do toho zvonu, když prostě najdou nějaké mrtvé zvíře, tak to do toho hodí. A ono po pár měsících, letech, ono se to jako rozloží na vodu, na liquid. Jo. Tam je takový kohoutek a oni si to nabírají, když mají hostinu. To je jich prostě omáčka. To jim voní. Ale no, puri smažené jako na ghee jim smrdí. Proč? Takové prase, no. Vykali mu voní. Ale no, rasa kvůli toho by se nedotkl. Asi, ne, možná. Ale vyhýbá se. Prostě proč? To jsou právě jako ty hmotné podmíněnosti. Takže když my se snažíme kultivovat tu kvalitu dobra, tak ty touhy budou taky v kvalitě dobra. To záleží na nás, jak my prostě, no, co my kultivujeme. A to bude potom jako naše, myslím, dá říct, jako podmíněnost, ale, nebo no, vymaněnost z té podmíněnosti. Proto to pomáhá. Ale na druhou stranu, pak musíme si uvědomit, že no, jakmile ten oddaný, on se dostane na tu vyšší úroveň, tam není potřeba se no, být připoután k tomu, no, udržovat ty teďka už vlastně nižší principy. Protože on je nad tím, jako u toho Madhikari, když třeba vidíme zase příklad Vamsidas Babaji. Jak on uctíval no, božstva, jak on uctíval Gornitaje, tak to asi no, by nebylo no, ideální. No, nebylo by to no, vzor, ideální vzor v naší společnosti. Ale no, on je tak pohroužen do toho vztahu mezi jím jako služebníkem a služebník no, pána Čejtaně, že on nedělá přestupky tím, že dělá něco jinak. No, on jeden takový příklad, že Gornitaj, no, kterého on vlastně uctíval takhle, tak nějak se ztratili jejich, on měl takové misky na obytování pro ně. Misky se ztratili. Tak jeho prostě jako to, ty jsi ten na nejvyšší osobnost božství a ty si necháš no, ukrást misku a ti nevařím. No. To nemá cenu, protože jako, no. A teď, no, na půlčte doby prostě jako našla se no, miska od Nitaje. Tak já uvařím pro něho, a pro tebe ne. No. Tak. A to je u toho Madhikari. On to byl žák Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada. A on, Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada, on jako jeho guru, on to věděl. Že on je prostě jako úplně no, někde jinde. On mu dal Babaji. A on zakázal jeho žákům navštěvovat Vamsidas Babaji. Proč? Protože ne, že on dělá přestupky, ale proto, že oni by dělali přestupky tím, že oni prostě jako, jak on vidí, jak ho vidí, že nedělá to, co oni ví, no, to, co oni považují za nejlepší. Ale jeho vědomí, no, bylo výš a on přestupky nedělal. No ale protože, ne jako u toho Madhikari, no, on už nebyl schopen rozpoznat, no, jak mě vidí lidi. On už byl tak pohroužen do toho vztahu s pánem, že ho to nezajímalo. Třeba jako Jada Bharat. No a
tak prostě, no, pro některé lidi prostě on byl mimo. Možná blázen. A tak jeho schopnosti kázat, no, asi byly minimální. Ale no, to nějak nesnižuje jeho oddanost. No, pánovi. Ale takže to je potom, když ten člověk se dostane na tu úroveň. Ale nemůžeme předstírat. Nemůžeme předstírat, že tak teďka už jsem prostě na té nejvyšší úrovni, tak teď prostě jako to budu, no, Ragonga Bhakta. Tak no, spontánně, když jako ráno spontánně vstanu, tak potom, no, spontánně budu dělat puju a spontánně, no, udělám to arati a všechno spontánně, protože, no, to je, jak to Krishna chce. Spontánně, když budu chtít, tak uvařím pro Krishnu. No. A to je hloupost. To pak se dostáváme na tu nižší úroveň, to je nevědomost. A ten rozdíl je v tom, že ten člověk, který je na té nejvyšší úrovni, on, když může, on následuje všechny principy, všechno. Ale někdy zapomene. Třeba vidím jako ty Gosvamis, no. No, oni dělali všechno tak, jak to má být. Tak, aby byli dobrým příkladem pro lidi, kteří třeba ještě na té úrovni vědomí nebyli. Ale někdy třeba zapomněli, no, spát. Že byli tak pohrouženi prostě jako do čtení nebo prostě do zpívání, že zapomněli spát. No. Někde zapomněli jíst. No. A to jim nevadilo. No. Ale když fakt jako prostě si vzpomněli, že musí něco, no, něco se mají, tak to udělali. Ne, že by to museli, ale jako příklad. A když to někdo schválně jako takhle, no, tak jo, já to neudělám a bude to vypadat, že jsem na vyšším vědomí. No, tak to potom, no, bohužel ne, to už je takový ten saháč a to už pracovat nepracuje. Kvalita vášně se dá rozpoznat velice jednoduše. No. Ale kvalita dobra vnitřně, nebo vnějšně takhle, navenek vypadá stejně jako kvalita nevědomosti. Vypadá nečinnost. Ten v kvalitě vášně, on má těžkosti oceňovat kvalitu dobra. Že ten člověk v kvalitě vášně to nechápe. Jak můžeš něco nedělat? Musíš pořád dělat. No. A on by chtěl, ale někde se splete právě z nevědomostí. Takže nevědomost je, no, nejhorší. Tam prostě člověk je vnějšně nedělá nic a vnitřně taky nic. Jeden král, jeden král, on se snažil najít ve svém království nějakého člověka, který je nejlenivější. Nebo prostě jako nejvíc, no, tam asi. Tak on řekl, tak jo, hledám prostě, no, nejlenivějšího člověka, tak kdo si myslí, že, no, na to je kvalifikován, tak přijďte, já udělám hostinu. Tak přišlo hodně lidí. Jako tady prostě taková místnost. No. Tak se tam posadili, že se bude sloužit. No a tak teď všichni už tam seděli a teď on tu místnost zapálil. No a teď všichni utekli. Ale byli tam prostě jako dva lidi, zůstali tam ten jeden. No, jako tak seděl tam a říkal svému kamarádovi BB. Co to znamená? A ten druhý říkal M.A. A teď jako, no, co to znamená? BB, no, like back burning. No, moje záda jsou, no,
hoří takhle. Ale on byl jako už lenivý to i jako celé říct, tak prostě jako no, s kratkama. A ten jeho kamarád mu prostě říkal, no, MA, no, move aside. No, trochu se posuň. Tak tam mu hořeli, ale žádná škoda nebyla. Tak to je ta nevědomost. Ale kvalita dobrá je taková, že vypadá prostě jako nečinně, vnitřně, ale vnitřně, tam neustále aktivita, to je ta meditace. Tak to je právě no, to, která nám no, pomůže, může pomoct vlastně v tom developing, rozvoji. V tom rozvoji toho našeho vědomí. A to je právě ta Varnášnáma dharma, tam no, pomůže na určitou úroveň, ale musí se to spojit s odrovnou službou. Nelze použít jenom Varnášnáma dharmu, že bychom nedocílili nic víc, než prostě jako no, materiální kvalitu dobra, což není dostačující. Musíme se dostat přes tu úroveň. Jo? Takovou malou i k tomu ještě? No dobře, jo. Malou. Abychom se mohli přes tu úroveň dostat, jak se nepřipoutat k tomu štěstí, radosti a moudrosti, která přichází na té kvalitě dobra. No, to není malá. Dobře. Pomodli si tu otázku, začneme teda večer. Dobře. S tím, jo? Jai Shri Prabhupada ki. Jai. Jai Shri Gaur Nitya ki. Jai. Jai Nitya Gaur Paramananda. Hari Hari Bol.